Představme si opět oba borce podrobněji. V modrém rohu věk 29 let, váha 75,1 kg. Na svém kontě má 10 zápasů, 7 vítězství, 3 porážky. Nastupuje za Thai Boxbox Rivals Opava Martin Heitmann. V rohu červeném 24 let, 14 zápasů, 7 vítězství, 6 porážek, 1 remíza. Za Havlíčkův Ostrava Tomáš Šop! Čeká nás zápas ve váze do 77 kg podle pravidel Muay Thai na 3x2 minuty. Thank you.
Vše je připraveno, začíná třetí, poslední kolo. Dával remízu 2-0 na body. Vítězí